Zde Arik, já jsem Dave a dneska si budeme povídat o marihuaně. Víte, já si myslím, že celá tahle situace západní civilizace versus marihuana je poněkud směšná a stupidní, ale to posoudíte sami. Takže legislativa ohledně marihuany v kostce. Na Slovensku vás můžou zavřít. V Německu můžete dostat takovou pokutu, že se z toho posedete. No a u nás je marihuana sice samozřejmě nelegální, a dokonce kriminalizovaná, ale naštěstí to tady nikdo neřeší. A já mám takový pocit, že tady ty zákony jsou, my o nich víme, ale nikdo se tady neutěžuje přemýšlet. Takže za prvé, kanabis je rostlina, roste ve volné přírodě. A z biologického hlediska je nebezpečná asi jako brambor. Já myslím, že nemusíte být nějak zvlášť inteligentní na to, abychom se shodli, že stavit přírodu mimo zákon je absurdní. Za prvé, marihuana je v pohodě, za druhé, některé zákony jsou stupidní. Neexistuje žádný racionální důvod dodržovat stupidní zákony. Ale chápu, že někteří z vás ještě nejste jistí, takže pojďme dále. Máme tady oblíbený precedens alkoholu a cigaret. Takže fakta. Alkohol. Na nemoci spojené s chronickým pitím alkoholu zemře v České republice každý rok 2000 žen, 4000 mužů. Cigarety. Na nemoci spojené s kouřením zemře v České republice každý rok 18 000 lidí. Marihuana. Neexistuje jediný případ úmrtí připisovaný marihuaně, ať už v České republice, nebo kdekoliv jinde na světě. Marihuanový olej dokáže vyléčit některé typy rakoviny, ale to mám v televizních, vlastně skoro v žádných novinách neřeknou. Od toho jsem tady já a já vám to povím. Takže pojďme se prosím společně vzdělávat, šířit toto video po internetu a zahoďme předsudky vůči věcem, se kterými nemáme žádnou zkušenost.